tady vyhoď tu mrtku, ty piče. Strašná konina. Ty hraješ na live arenkách, jo? Kup to dosa, ty jsem vyhrál z 10 kilo, ale jo, prosím tě, neděj tady machry, vole. Ježíš, Honáčku, nepiš, prosím. Jo, Honáčku? Tak po téhle hře dám točku, já tě tam napíšu. Tak to tak sám, tak máš permu. Nebo donatus. Ne, nejsi avajzy. Ale fakt, já se nedělám prdel. Co teď zrobíš? Jsi vždycky spavnil new a new děcka. To bylo docela quick. Sumpit. Fucking roll the hurenzons. Kámo, drž hubu, vole, umíš jen hračit lidi. Až píčupe, tak si sežmali zasraný děcko, nevím, co ti na to mám říct. Prostě směř se s tím. Uznej chybu. Zeptal ses na sračku prostě. Dostal se objasněno. Konec věci. Ano, to máš pravdu, no. Dementy hrotím, to je pravda, to uznávám. Ale na normální lidi jsem většinou hodnej. Kamálko, follow 3 sekundy, budou schovky. A jak nemám pak nadávat těm lidem, ale prostě. Čau, Maxo. Natálka teď dělá in New York City. Kdyby jako streamoval pravidelně schovky, jak funguje, jak neřeknu, že se na to někdo ptá. Takže jsem se nikdy v životě nestreamoval, tak... Sorry. Je to total pičiardo. Já jsem ho teď třeba měsíc neměl. A budu mít příští pátek až. Kamo, teď jsem tam byl, kurva. Co máš za NPC spawn? 0,01%? Nebo jako co? Teď jsem tam běžel doslova. Reálně mě objasni, to je myšlení toho týka. Proč prostě po mně nestřílí doslova, když o něm nevím a je ode mě 5 metrů, ale pak mě střílí dozad. Co jako myslíš, že se zeseru a budu od něj utíkat, nebo... Kurva, vyjebaný kopec! Dohoven! Aha, super, no, tak to je paráda, no. Jsem přesně chtěl. To je můj sen, abych dostal ten party. No ty kundo, to zapomeň! Co děláš, vole? To co je za profi hráče? Co je za taktiku, jako? Jebe ti! Háze jako bránu do boxu? Kolik toho má? Ty čuzo vyjebana. Nějakej Martos vyjebanej. Pojeb se nulo. Co tady je za profi taktiky na mě zkoušíš? Koko, to zapnu jednou za týden, už tady borci vole vymýšlí hovna zas. Okay, dobrý. Kolik toho jako můžeš mít a že můžeš mít třeba dvů. Kama, ale tak třeba už se všichni spičenci pojebte.
No, nejde ti to, co? No, nemůžeš na to skočit, co? No, nejde to, no, nejde. Pičo, trošku zasraná. Mě bude střílet do zaty, k***o. Co to je za trosku? Halo? Halo? Buff. Pičo, to je Alkan. Jaký insane combo má? Tvo, on umí stavět, no way. What the fuck, demo? Kam má větší damage? Ty tam třeba nebyl? Než 20? No já nemám rád, když mě uráží chlebové berno, si sr. Fakt vole, nejdřív divně ignoruje a teď mě najednou vlítají do boxu všichni. Tak jebe těm týpkům. Jedna v jedna, ukáž se, oh shit. Co dělá jako? Co je sráči? Se ukáž, ne? Se ukáž? Otestuju mytický auk, já nejsem v zóně. Co tam robí? Je tady je. Kokos, jaký aim? Insane gameplay. Oh shit. Vydrž. Může tě prostřelen. Zřejmě neví. Oh shit, on se boxoval. Kurva, chtěl pickaxe, no. Jo, chill out, homie, please. Čekaj, jak může být pořád nadem? Ty se stavět! Jak může být nadem, no? Co chtěl pickaxe, no? Fuck off. Tak nic. Tak nic, no. Jsi udělal box, koko. Já nemám matro, ale... Jedem! Šup! Kamo, já fakt nemám matro, ale... Počkej, udělám upgrade. Tak co? To si děláš kokot, ne? Tak to je nice timing, no, docela. Ty pičo, fakt se pojeb s touhle hrou. 20 prostě. Spider-Man! Jebe na hlavu! To co je za edit, trotle? Ta ani na edit mapu vypadni z mojí arény, nulo! Na drop, nádhera. Nebudou dát pickaxe, když nemám matro a hápka.